mluvčí krajské záchranné služby Prokop Voleník. Okolnosti úmrtí na sjezdovce vyšetřuje policie. Nebezpečí se lyžaři vystavují nejen mimo sjezdovku, ale i přímo na ní. Zvlášť, když jí sjíždějí dlouho po zavírací době, kdy rolby upravují její povrch. Podle záchranářů jde o životu nebezpečný hazard, hlavně proto, že stroje jsou na prudkých svazích jištěny ocelovým lanem. A to není ve sněhu vidět. Po nárazu do něj při prudké rychlosti hrozí lyžaři těžké zranění nebo i smrt. Takhle to vypadá po zavírací době v největším krušnohorském areálu. Téměř 3/4 hodiny po ukončení provozu projíždí trať žena s dítětem. Už tady nemáte co dělat, to jsou sjezdovky zavřený. Vyjíždějí rolby. A po 50 metrech další lyžaři. Postavu na sjezdovce řidič rolby spatří až na poslední chvíli. Ani mohutné pásy nezastaví rolbu na místě. Na Prašanu stroj klouže ještě 5 metrů. Lyžař má také dlouhou brzdnou dráhu. Ve vysoké rychlosti už hrozí prostě vnitřní poranění břišních orgánů, ručně břišní poranění plic, srdce. Ještě větší nebezpečí představuje lano, které rolbu jistí. Tohle video natočili záchranáři v Tyrolsku. Lano figurínu roztrhalo. Tyhle záběry natočila Česká televize v Krušných horách. Stejný stroj, stejné nebezpečí. Ocelové lano se po 10 metrech zařezává do sněhu, vyskakuje na povrch a znovu se boří do závěje. 14-tunový stroj musí tohle lano udržet na svahu. Když ho rolba svojí vahou napne, letí jako šíp. Lano bývá dlouhé i 200 metrů. Řidič vidí jen malou část, zbytek mizí ve tmě. Spoléhat musí na to, že trať je prázdná. Varovné cedule lidi většinou nezastaví. My opravdu už přemýšlíme i o tom, že budeme držet nějaké hlídky. V lékaři se chtějí vyhnout podobným případům, jako je tento. Odehrál se začátkem týdne v Alpách. 58-letý lyžař tam i přes všechna varování vyjel na uzavřenou trať. Narazil do lana a těžce se zranil. Antonín Bruštík, Česká televize. Majitelé.